Takže dobrý den, dobrý večer, vítám u dalšího videa návodu na dungeon, na jeskynku. Tentokrát to bude Coastal Cave, kterou možná některý z vás mohli celkem misnout nebo jí minout prostě při nějakém rozkoumávání, protože ona je tady. Zároveň nám dá tu možnost dostat na tenhle ostrov. Tak, jak tam? Tady z Graceu Church of Elech se vydáme tady dolů. Já vám ukážu přesně cestu přímo z toho Graceu, to znamená, tady jsme vlezli. Jo, vydáš se tady takhle doleva od toho Graceu v uvozovkách. Tamhle uvidíš ten ostrov, na který se potom taky dostaneme. Jo. Tady takhle seběhneš ty skály dolů. Ničeho se neboj, žádný poškození nedostaneš. Tak, skočíš dolů, tady dolů, tady dolů, tady už tuhle budovu, jo, skoč, použij druhý, po druhý skok, on ti to zbrzdí a tady takhle hezky dopadneš. Tady najdeš vendora, merchanta, prodává zajímavé věci, prodává smithing stony, takže neboj se u něj případně nakoupit. Tak a tady najdeme tu jeskyni, jo, přesně na tom bodu. Takže tady je Coastal Cave, dostaneme se dovnitř. Já mám loučí naštěstí, abyste něco viděli. Tak tady najdeme boka, ale nejdřív musíte potkat v divočině. Začnete s ním quest, jo, jinde venku, on jinak běžně je tady takhle. Jo, on se tam schovává jako keř, jo, takže tam uslyšíš mluvící keř, tam někde bude, do něj bouchneš nebo do něj jako uděláš rol a on se změní na tohle. A když se s ním dostatečně krát pokecáš, tak on se pak odsune sem, protože on ti chce sloužit za to, že jsi to odčaroval z toho keře, tak se vydá do té jeskyně, aby jí jako vybrakoval, jenže prostě tady dostane po čumáku. Takže si s ním párkrát pokendíš. Tak, máme všechno, použijem tady Grace a vydáme se tam, tak není potřeba ničeho se moc bát. Tady k tomuhle prvnímu se můžeš klidu připlížit, dát mu backstep, jo, tady ti můžu dát jedno doporučení, než abys tam naběh potom jako blázen, tak pokud máš luk nebo nějaký kouzlo, nebo jestli to tam bouchnout. Teď sice nic moc nevidíte, ale vidíš, že ho jsem označil. Jo. Já jsem použiju Mighty Shot a takhle odprásknu jednoho. Druhýho. A kde by tady měl být ještě třetí, si myslím. A ten sedí přímo pod náma, takže na ně nezamíříme. Tak, slezu tady po pravý straně. Jeden druhý. Task. Poberu to. Tak, tady je ten, na kterýho jsme neviděli. Praskneš do něj. Tady jeden spí. Tak ho zabij. Jo, když němu doběhneš dřív, než se zvedne, můžeš v klidu mlátit bez nějakého velkého strachu. Tak. Land Octopus Overy. Tak, tady když se skočíš, můžeš si použít tady Sumona. A nevím ani, kdo to je. To je Bernald. Myslím. Ale každopádně, určitě to uvidíme. O, to je Ištván. Ištván, toho pak budeme zabíjet. Jednou. Tak, ale tady u toho, jak uvidíš ten oheň, tak tam vlastně bude boss. Jo. Takže na to připrav. Můžeš si použít vlky. Jo, můžeš, nemusíš. Doporučuju to. Pokud začínáš, nemáš nějak najetý, doporučuju vlky. Je tam hodně nepřátel relativně, jo, takže oni ti pomůžou je udržet trošku od těla. Přehoď si zbrán klidně do obou rukou, skočíme dolů. Povoláme vlčiska. Já si tady dám lahvičku. A jdem na to. Oh.
Tak jeden boss je dole. Budou tady dva, jo? Pozor na to. Když by zaběh moc daleko, tak vlastně si vylákáš i toho druhýho, ten je tady totiž. Já tam teď vlky nechám úřadovat. A vyčistím si tady, kde co budu moct. Tak. Jo, a už je to, teď už je to jednoduchý. A máme řešeno, Demi Human Chief dvakrát zabitej, Tailoring Tools a Sewing Needle vlastně je na quest, na úkol s tím pánem, kterýho jsme tady potkali na začátku s Bokem. No a proběhneš dál. Tady sice máš port, že se můžeš vrátit na začátek. Jo, my se vracet nebudem zatím, protože proběhneme tady dozadu. Hop, hop, hop. Tady budou tři nepřátelé ještě. Jeden tady. A tady dva. Hodně křičej, ale málo udělaj. No, teď proběhneš. A vlastně my jsme se pod tou vodou, i pod tím zálivem, průplavem, nebo jak to nazvá, dostali tady na ten ostrov, na kterým projděte si ho, najdete tady nějaký Smithing Stony, Somber Smithing Stone 2, jo, takže určitě tady najdete co, něco zajímavého. A já tady minimálně vezmu Grace. A tady v tom kostele potom, když použijete tenhle předmět, je tuhle tu hořící něčím, to ani nehoří, nevím co to je, krev. Jo, tak pokud to použijete, tak si můžete nakupovat dračí kouzla. Takže to bylo pro dnešní video všechno. Dejte odběr, dejte like, jestli se vám líbilo, určitě budu dávat další dungeony, kde by mohlo být něco zajímavého a výjimečného. Tady v tomhle toho moc nebylo. Každopádně uvidíme se u dalšího videa a já vám děkuju. Mějte se, žužo, bůžo, dobrodružově.